Zatímco v Praze si dáváme většinou sraz pod koněm na Václaváku, v Nekoři to bývá tady u Krokořílka. Pan Radim, to vám tedy radím, je drsný šikula s motorovou pilou a je mimochodem otcem tohodle krokouše, který, doufám, nekouše. No, už tady měl být. Ahoj, Láďo. Zdravíčko. Ahoj. Radíme, prosím tě, motorovkou se většinou řežou polena do krbu, celé lesy, v hororech něco jiného. A ty jsi s ní dokázal prostě takový český masakr motorovou pilou. Pro školku, co bych neudělal? Ano, my se právě nacházíme v areálu školky. Předpokládám, ty jsi dřevorubec povoláním? Ani ne. Já jsem původně vyučený kuchař číšník, posledně jsem se stal vojenským hasičem záchranářem, ale ministr měl dojem, že je potřeba zrušit naši posádku, tak jsem se u toho ještě vyučil truhlářem a od truhlaření už je takový malej krůček a začnete dělat zvěř. Zde máme ovečku ve stoje, zde máme ovečku v sedě a zde máme prasátko na rožeň. Ano, i takový rožeň by se dal najít. Měla to být původně ovečka, ale ne všechno se povede tak, jak by člověk chtěl. Takže nepletu si to jenom já? Ne, i děti to měly za prasátko. Je to hezké a plní to svůj účel. Hrají si s tím děti. Rozhodně. Radíme, chopíme se dláta pilky, co si střihneš ty? Já trpaslíka tady z klády. Tak, já jsem si tady tak našel jednu kládičku a střihnu si z toho něco podle svého. Tak, jaký máme čas? Zhruba 2 hodiny. Na co jsou ty sluchátka? Pro tebe, abys neohnuchnul hned první den. Dobře, tak ruku na to. Tak Radimku, 2 hodinky jsou v Prčici, krásný šprtajzlíček, nejlepší ta čepička. Chválím, co říkáš na můj výtvor, prošel bych? Já chválím rozhodně taky, pěkně si ti to povedlo, až na to, že ti tam chybí H. Prosím. A jo, tak můžu začít znovu? A nebo víš co? Výborný řešení. Ale prosím tě, stejně se mi nejvíc líbí tenhle ten pejsánek. Tak ten je pro mýho Vojtu, synka, který má zítra narozeniny. Zítra má narozeniny, tak Vojtíšku, všechno nejlepší, i vám všem, kteří máte taky narozeniny nebo svátek, a nebo prostě se na nás teď díváte, tak mějte se prima. Čau. Ahoj.